Akorát budou 3 hodiny, za hoďku bychom tam měli bejt, za hoďku a půl. Ve 17:45 mám objednaný barvení, stříbrnou mi barvou základní a v sobotu pak mě to doladěj. Takže čas je takový akorát, no. Jinak jsem v pohodě. Taky kolem Tady. Jsme málem zahli. Kolem, až mě stříknou barvou, tak kolem 6:07 se budu odprezentovat. Prezentace do 9 hodin. Že tam mě zvážejí, zapíšou, že tam jsem. Všichni závodníci musí být odprezentovaní v pátek, kdo přijde zítra, už má smůlu. Tak to bylo řečeno. No a pak budeme asi odpočívat na hotel. Ještě se tam staví určitě Pavel za náma. Mrkneme asi ještě na formu. No a budeme odpočívat. Jsme ubytovaný a jdeme teďka to stříknout barvou. To není tady v hotelu, to je právě už v tom kongresovém centru, což je tady přes silnici, takže to je kousíček. Tak. Čekám tady, přijdu na řadu, budou mě stříkat. Potkali jsme Andreje na hotelu a jsme s ním pozdravili. Bylo dobrou náladu, to je důležitý. No, a jinak jsem už docela takový hotový. Celý den cesta, tohle, tamhle, furt něco, ty vole. Přijdu si lehnout.
pieces in my life. Run away with you. You're my first love. You're my first love. Večer, jsme dojedli, půjdeme na pokoj, můžu odpočívat, já si ještě budu uzobávat trošku rejže nebo brambor. No, byl takový dlouhý den, cestování, tohle, takový to je ještě, to máš plný kecky, ještě do toho prostě musíš lítat všude. Takže se těším na to, až si natáhnu nohy. Zítra budeme pokračovat. Tak čau. Do polko, akorát jsem si dal snídaní na hotelu, dal jsem si trošku rejže, pár kousků ovoce. Budu si zbalit věci a půjdeme pomaličku se přesunout na místo dění. Spalo se mi celkem dobře. No, forma myslím, že špatná není. Takže už to jenom podržet a počkat, no, než to bude za máma. Máme před sebou docela dlouhý den, budeme na stánku, pak se musím ještě nechat dobarvit, ve 3 hodiny je autogramiáda všech profíků, tak tam musíme bejt. V finále začínáš někdy o 4:30, takže než se dostaneme na řadu, tak to bude do večera, no, takže to bude dlouhý den. Už se těším na večerní banket, že to bude za náma všechno. Takže jsme na Mozolány Classic, je to takovým způsobem význačný den pro Vojtu, ale i trošku pro mě, protože já jsem s Vojtou de facto začal závodit, když on měl 65 kg a z toho kluka se stal profík.
a já to sleduju, tu kariéru, a jsem obrovský fanda Vojty. A věřím tomu, že jak jsem viděl tu formu dnešní, kde to prostě bylo rozšlehaný, bylo to tvrdý, hustý, přitom mnohem víc kilo než na Olympia Amatér, tak věřím prostě ve výsledek a mám z toho husinu a moc se těším. No. Tak jsme tady ve stanu u Protan servisu. Včera jsme dali základní vrstvu, dneska jsme dali druhou a asi dáme ještě jednu, aby to bylo opravdu pořádně černý, protože ty světla jsou silný, tak ať to pořádně vyleze, no, takže ještě to stříkneme asi jednou. I'm a motherfucking man. Body ready, focus on the finish, and keep my head steady. Breathe in, breathe out, breathe in. Watch out, I'm a motherfucking beast. I'm a motherfucking beast. I'm a motherfucking beast. You know what? Já jsem dole v rozcvičovně, jak je Protan. Fucking bang! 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 I'm a motherfucking bang!
si říká, že nemáš sledovat soupeře. Tak to přesně nedělám. Ne, to ti prostě nedá, že jo. Nepodívat se na ně, tak se na ně koukáš a pak si ty vole, takhle se strkáváš. Přijde ti, že jsi tady nejmenší, no. Tak asi jsem, asi budu jeden z nejlehčích, no, ale... To nebo. Zabojujeme. Republika.
náma. Čtvrtý místo jsem se rozvěděl, takže na premiéru si myslím, že to je dobrý výsledek. Co myslíte? Bol som strašne zvedavý na to, ako Vojta svoju premiéru medzi profesionálmi do 212 libier odštartuje. A musím povedať, že nesklamal a nestratil sa od začiatku, bojoval o tie predné pozície. A bolo to tesné, kľudne mohol byť aj tretí, ale štvrté miesto na Mozolani Pro Classic je veľmi dobrý výsledok a do budúcna mu želám, aby takýchto výsledkov mal viac. Ještě jednou, Vojto.